kurz té úvodní třetiny asi hodně určil ten úvodní rychlý gol soupeře, je to tak? No tak, nepovedl se nám trošku ten vstup do utkání, dostali jsme rychlý gol a si snažíme napravit tu chybu, co jsme udělali. Vy jste to mohl dokázat, měl jste asi největší šanci Sparty v té první třetině, ta střela vám moc nesedla? No, já si ani nemyslím, že mi nesedla, ale spíš jsem utrefil ten obrácený gard na vyrážečku, kdyby tam měl hlapačku klasicky, tak možná je tam šance, že to tam padlo. No. Máte velkou marotku, jak hodně se to projevuje na kvalitě hry? Tak my máme tréninky pořád stejný, pořád makáme všichni, ať je to Honza nebo Pepík, jak říká trenér, a jsme jeden tým. No.